ahoj. Minulý výrobek, který jsem tady představoval, je tady tento miliometr, který je přede mnou a díky němu jsem se mohl vrhnout do výzkumu zajímavého jevu, který jsem v minulosti zaznamenal. Koupil jsem si sadu takovýchto kabelů, bylo jich mnohem víc, ale to je jenom tak pro ukázku. A v zařízeních, kde jsem je použil, se začaly dít divné věci. Myslím tím v zařízeních při vývoji nějakého prototypu a tak dále, ne samozřejmě ve finálním zařízení. Takže díky tady tomu miliometru jsem se rozhodl podívat se na tyto kablíky blíže a zjistil jsem zajímavé věci, s kterými se chci s vámi podělit. Nejprve předvedu zásadní věc, kterou jsem zjistil, a to, že kabely mají velice velký přechodový odpor. Podíváme se na to. Přechodový odpor je 480 milionů na tomto kousku kabelu, který má 10, 20, 30, 45 cm, pak si ho změříme přesněji. Samozřejmě, když kablík takto rozeberu, tak zjistím, že je kabel ke krokodýlce pouze slísovaný, přilísovaný. Takže teď kabel rozeberu a podíváme se na něho trošku více podrobněji. Změříme si kabel, to nás bude do budoucna zajímat. Délka kabelu je 40 cm. Změříme nyní samotný kablík, kde byl problém, jestli ve spoji ke krokodýlce. A jak je vidět, 464 milionů, takže samotná krokodýlka i spoj na ní byl v pořádku. Zkusíme si ho změřit, jeho průřez, a dopočítat, jak by to mělo být správně, kdyby tato měď, která ovšem se chová jako měď, je měkká, nevypadá to na hliník, nevypadá to na poměděný hliník, tak jak tato měď při délce 40 cm, jaký by měl mít odpor, pokud by ta měď byla čistá. Nejprve jsem ovšem vzal starý zdroj do PCčka a z něho jsem si vycvakl 40 cm dlouhý kablík a zkusím ho změřit. Tak, odpor tohoto kabelu je 16 milionů. Stejná délka a diametrálně odlišný odpor. Nejprve změřím průměr kabelu z PCčkového zdroje. Když lehce stisknu, tak je ten průměr, řekněme, 0,75 mm. Odizoluju kabel, který byl u propojovacích svorek. Zkroutím a měřím jeho průměr. Při mírném stisku zhruba 0,4 mm. Takže v prvé řadě je třeba spočítat z průměru, který byl u černého kabelu 0,7 mm. Je třeba vypočítat průřez, to je tady to S, tady ta hodnota, a dosazuju do vzorce R se rovná ρ krát L lomeno S. Měrný odpor mědi je 0,0169 krát délka kabelu v metrech 0,4 lomeno průřezem kabelu, což je tady ta hodnota. Po dosazení a vykrácení mi vychází odpor
15,3 milionů. Měřená hodnota miliometrem je 15 milionů. Mám tady tedy připravené údaje k bílému kabelu, který byl 0,4 mm. Jsem vypočítal průřez 0,125 mm. Opět po dosazení do vzorce, nyní už rychle, docházím k hodnotě 54 milionů. Údaj na miliometru je 450 milionů. Odpor tady tohoto bílého kabelu je 10krát větší, než by měl být, pokud by byl z opravdové mědi. Zkusím teď vyrobit nový propojovací kabel. Tady bych chtěl doporučit dobrý tip do svěráčku, pokud se dá kolíček. Úžasná záležitost. Musí být dřevěný samozřejmě, ať se nepálí, ale nádhera. Třetí ruka, používám. Tady mám udělaný druhý ještě, u kterého mám seřezané ty oblé konce, abych mohl přesněji uchytnout nějaké menší předměty a podobně. A navíc mám tady seřezaný jeden z těch konců. To je z toho důvodu, že někdy chci uchytnout si kolíček do kolíčku, abych mohl si předmět uchytnout třeba z druhé strany, bokem, nějak a podobně. Tak, jak píšou tady na naší staré krásné RS 50, špongiu navlhčit a jdeme na to. Tak hotovo. Můžeme měřit. Připojím měřící kabely. Výsledný odpor takto vyrobeného kabelu s původními krokodýlkami je 21 milionů. Nyní ještě provedu zkoušku pájivosti tohoto kabelu, toho bílého. No, vypadá to úplně perfektně. Pocínované to bylo během sekundy, naprosto bez problémů. Mám tady, a to s tím souvisí, mám tady síťový kabel k PCčku, ustřihnu jeho konec, odizoluji. A po odizolování v tomto kabelu je taky jakože měď, která ovšem nejde zkroutit pořádně. Chová se jako pružina. A když jsem ho měřil, tak měl také obrovský odpor. Takže si myslím, že by to mohl být podobný materiál jako v těchto propojovacích kabelech. Napadlo mě tedy ten kabel otestovat ještě poslední věcí a tou je takový magnet. Jak víme, měď by neměla být magnetická. Tady mám kabel z PCčkového zdroje. Magnetický není. Přidáme k němu kabel z propojovacích svorek a zkusíme. Voilà. Zamaskované je nějaké železo, po případě ocel, pokryté možná mědí, nevím, jaká je to technologie. Vtipné je to, že stejným způsobem se chová i tady tento kabel přívodní. Měřil jsem teď jednu žílu na délce tady toho propojovacího kabelu i při takovém průřezu má 800 milionů.
tyto dva kabely železné nebo ocelové, tvářící se jako měď. Tady ten se odkopal rychleji, protože jeho vlákna jsou pružné. Tady ten je asi, že jsou ty vlákna jemnější, dají se krásně ohýbat, drží tvar. Tady ten ne, ten pruží, to je jak pružina. Pokud takovýmto kabelem pustíte 2 ampéry, máte na něm úbytek 1 V, což výkonově se kabel roztopí na 2 W při této délce. A samozřejmě je to jenom jeden vodič. Je vodič tam a zpět, takže krát 2 všechno. Takže pozor na to. U tohoto kabelu to asi nebude tak kritické. Ten je na 230 V. Pro napájení nějakého PCčka a tak dále tam potečou proudy o mnoho menší. Problém by mohl nastat, kdybychom to chtěli použít takový kabel pro nějaké jiné cizí zařízení s velkým odběrem. Nedovedu si představit tady pustit 10 A. To by ten kabel zřejmě se roztekl. Takže díky za sledování a pozor na měď z Číny anebo z bambusových vláken. Nevím.